Dobrý den všem, dámy a pánové. Já vám představím program, který opravdu byl od začátku součástí strategie AV21. Prošel si všemi těmi fázemi vývoje strategie a minulý rok skončil, protože dosáhnul maximální dobu, po kterou mohl být financován. Co se ode mě dozvíte? Proč a jak vzniknul Qualitas? Jaké aktivity jsme řešili? Kdo se program účastnil? Hodně se budu věnovat tomu, co se nám opravdu povedlo, na to jsme hodně pyšní. A jak pokračujeme po skončení programu, protože to může být inspirace pro další koordinátory. A dovolím si i vzhledem k tomu, že jsou tady ctění hosté z politiky, jaké jsou naše budoucí výzvy v biomedicínském výzkumu. Tak abychom mohli do tohoto našeho tématu vstoupit, tak bych chtěl připomenout, jak definujeme zdraví. Světová zdravotnická organizace definuje zdraví jako stav úplné tělesné, duševní a sociální pohody, který nespočívá pouze v nepřítomnosti nemoci či slabosti, neduživosti. Vidíte, že ta definice obsahuje řadu slov, které asi zaslouží další definici. A dostáváme se do takových trošku rozporů, protože nemoc my v medicíně definujeme jako patologický stav těla nebo mysli, který je projevem změny funkcí buněk a v důsledku morfologickým poškození těchto buněk, tkání a orgánů. Jak ukazuje tento kreslený vtip, my v současné době máme tak speciální metody, že odchylku funkce najdeme v podstatě u každého člověka. Takže proto my jsme pojmenovali ten náš program Kvalitní život ve zdraví i nemoci, protože to zdraví a nemoc je v podstatě kontinuum a prostě nám jde o to, aby lidé se měli lépe a měli co nejlepší život. Jedna z věcí, kterou jsme na začátku už v roce 2013 začali řešit, byl takový základní rozdíl v tom, jaká je efektivita výzkumu, tak, jak se to teď moderně používá KPIs, Key Performance Indicators, to znamená počty publikací, a oproti tomu, kolik léků je schváleno. Vidíme, že tady je prostě raketový růst publikací v biomedicíně a oproti tomu naprosto stabilní křivka, která nám ukazuje, že to nemá žádný vliv na počet tedy nových terapií. Ale nedá se říct, že by se nezlepšovala medicína. Kde je teda ten problém? Podobná situace je v okamžiku, kdy se koukneme na to, jak se vlastně léky vyvíjí. My na počátku máme přibližně 10 000 molekul, které musíme otestovat, musí projít všemi fázemi. Tady musím zdůraznit, že bohužel, nebo bohudík, nevím, jak to nazvat, máme další pravidla, která nám omezují některé postupy, například práce se zvířaty se limituje, my musíme pracovat na nižších živočiších a to nám snižuje tu úspěšnost zavedení toho léku do klinické praxe. Takže my máme 10 000 molekul na začátku, aby jsme měli jednu schválenou molekulu v medicíně. Takže vzniká taková propast. Máme výzkum, inovace, na druhé straně je klinika, péče o pacienty. Proč ta propast vzniká, nevíme, ale snažíme se ji vyřešit. Jak jsme si teda řekli my v Qualitasu, že ji budeme řešit? My jsme si řekli, že zkusíme vybudovat ty mosty, že zkusíme vytvořit program, kde budou zástupci obou těch sfér. Jak už jsem zmiňoval, my jsme začali v roce 2013 oslovovat ústavy Akademie věd s tím, že jsme začali formulovat ty základní tematické okruhy. Toto jsem vzal copy-paste z přednášky, kterou jsem měl před akademickým sněmem v roce 2013. A to, my jsme si dali za cíl, že jsme chtěli vytvořit program jako platformu, kde se budeme setkávat, kde bude vznikat spolupráce, kde budeme vytvářet nové velké multicentrické projekty. Chtěli jsme být partnery nevládních organizací, poskytovat orgánům státu impulzy a zpětnou vazbu při definování strategických cílů výzkumu v České republice. A chtěli jsme v podstatě zvýšit i ten společenský ohlas našich výsledků.
Taky jsme si byli vědomi, že pokud zlepšujeme naší vědu, tak musíme trošku edukovat i tu populaci, protože oni musí chápat, co děláme. Takže jsme se snažili do těch našich aktivit od začátku velmi intenzivně integrovat popularizaci. Toto jsou kmenoví partneři, kteří pracovali na programu Qualitas. Domovským ústavem byl Fyziologický ústav Akademie věd a všechny další ústavy tedy měly své části aktivit. Toto jsou externí subjekty, s těmi jednotlivými ústavy spolupracovali. Já bych chtěl vypíchnout několik nemocnic, protože Akademie věd nemá žádné lékařské zařízení, tak většina těch dopadů do kliniky my musíme dělat v interakci s lékařským zařízením. Takže jsme navázali velmi intenzivní spolupráci s nemocnicí v Motole, kde jsme podepsali partnerskou smlouvu, Fakultní nemocnice Královské Vinohrady, tam byla taky podepsaná smlouva, IKEM a tak dál. Všechny tyto externí instituce přinášely do toho vlastní prostředky, nebyly financovány z Akademie věd. To je velmi důležité. A samozřejmě i pacientské organizace. Vyformulovali jsme 13 témat, která se od začátku velmi rychle etablovala a musím říct, že dosahovala velmi pěkných výsledků. Nemám čas na to, abych procházel jednotlivé ty programy, jednotlivé ty témata. Nicméně chtěl bych tady vypíchnout několik takových věcí, které vznikly tak, jak život plyne. My jsme, jak bylo zmiňováno, z začátku byly problémy s financováním, pak přišel COVID, s tím nikdo nečekal. A několik těch tematických okruhů se velmi intenzivně zapojilo do řešení covidové situace. Například Centrum epigenetiky, paní docentky Bártové a další, co vzniklo jako takzvaný byproduct, byla spolupráce paní docentky Hamplové a Tomáše Mráčka. Ještě bych zmínil zesnulého kolegu Pavla Flachse, který byl u té formulace tohoto tématu, kde jsme se na začátku dohodli, že budeme sbírat kromě tedy sociologických dat i biologické vzorky těch respondentů. A to se krásně hodilo, když přišel COVID, protože se ten mrazák, který jsme koupili ze strategie, krásně zaplatil tím, že se to použilo jako kontrolní skupina, protože jsme měli vzorky nazbírané napříč celou populací České republiky předtím, než COVID přišel. Já bych ale si s dovolením dovolil vypíchnout jednu věc, o které vím nejvíc, a co se nám tedy opravdu povedlo, je podle mého názoru založení Epilepsy Research Center v Praze, kde participují vlastně 4 velké instituce. Jednak je to Univerzita Karlova prostřednictvím 2. lékařské fakulty, Fyziologický ústav, Akademie věd, Fakultní nemocnice v Motole a ČVUT v Praze. My jsme se zaměřili na to, že chceme opravdu zvýšit kvalitu života pacientů s epilepsií výzkumem, zlepšení diagnostiky a samozřejmě i podporou jejich blízkých. Jak my tedy v tom EPIREKu budujeme ty mosty? My jsme si řekli, že budeme vycházet z toho, co umíme nejlépe. A podle našeho názoru je to základní výzkum. Takže my jsme hrdí na to, že děláme základní výzkum a jsme přesvědčeni, že ho děláme dobře. Ale navázali jsme velmi intenzivní kontakt v rámci klinické péče a snažíme se ty naše výsledky okamžitě implementovat do diagnostických a léčebných procesů. Ale tady ta šipka zpátky je podle mě zásadní. Všichni ty lidé, kteří pracují zde, interagují s tím základním výzkumem. Takže nejenom, že my přinášíme poznatky, ale oni dávají zpětnou vazbu do toho, co my děláme a ve své podstatě formulují ty důležité otázky, které by jim mohly pomoci v tom výstupu.
Takže základní výzkum je tedy to, na co jsme pyšní. My jsme vytvořili řadu unikátních metod, jednak pro testování léčiv, ale i studium vzniku epilepsie, ať už na myších, tak i na in vitro, v in vitro podmínkách. To se snažíme implementovat tedy do té diagnostiky, jak uvidíte za chvíli na příkladech, a léčby a zpětnou vazbou opět do úpravy těch primárních úkolů základního výzkumu. My, protože už jsme relativně velká skupina, museli jsme si udělat vnitřní strukturu, tak máme v současné době několik pracovních skupin, kde jsou pracovní skupiny klinické, experimentální a na pomezí máme skupinu, která je podle nás velmi důležitá a ta se stará o data, protože data jsou v medicíně nesmírně cenná, takže se snažíme sbírat veškerá data, která vlastně v průběhu toho diagnosticko-léčebného procesu o pacientech získáme. Tady si dovolím ukázat ukázku toho špičkového základního výzkumu. Je to z laboratoře pana doktora Ondřeje Nováka, kde vyvinuli naprosto unikátní metody studia fokální kortikální dysplázie, to znamená drobné dysplázie mozkové kůry, která v mnoha případech vyvolává epilepsii. A právě tento druh epilepsie založený na fokální kortikální dysplázii je často farmakorezistentní. Do této doby jsme neměli model, na kterém bychom mohli vyvíjet ty léčebné a diagnostické postupy. Ten proces je relativně složitý. V podstatě už v děloze aplikujeme mutovaný gen, plazmid tedy s mutovaným genem, dojde k rozvoji té fokální kortikální dysplázie a poté, co se to zvíře narodí, tak se implantuje takové okénko, skrz které my jsme u volně pohyblivého zvířete schopni detekovat jeho spontánní aktivitu. Tak tady vidíte ukázku spontánní aktivity, tady je myška pod mikroskopem, tady vidíte dysmorfní neuron a vidíte spontánní aktivitu, takové okno do mozku. To je běžná aktivita, ničím neevokovaná. Co se ale kolegům podařilo, to je unikát, to jste možná první na světě, kteří to vidí, je záznam epileptického záchvatu, který vzniká v té fokální kortikální dysplázii. Jednak vidíme ty dysmorfní neurony, ty nervové buňky, které se do toho epileptického záchvatu začnou zapojovat a pak uvidíme celý průběh toho záchvatu. Teď už vidíme, jak postupně dochází k tomu nabírání té aktivity. My jsme schopni rozpoznat ty jednotlivé neurony v průběhu dlouhého času. I v podstatě jejich subpopulace. Teď vidíme, že proběhla taková vlna depolarizační a ten záchvat pomalu bude končit. A vidíme v tom jednak charakter, jak ty jednotlivé buňky generují akční potenciály, ale i také, jak se mezi sebou vlastně dorozumívají. Ty znalosti z těchto experimentů my okamžitě přinášíme do kliniky ve formě diagnostiky. My se zaměřujeme na zlepšování protokolu magnetické rezonance. Na tříteslové magnetické rezonance v Motole jsme vyvinuli protokol EPI 4, to 4 znamená čtvrté generace, kde přicházejí pacienti, kandidáti na epileptochirurgický výkon a my máme vyladěné sekvence, kde jednak jede strukturální zobrazování, potom máme zobrazování zaměřené na propustnost hematoencefalické bariéry a cévní zásobení mozku a pak hodnotíme difuzní změny. Tomu se teď budu chviličku věnovat více do detailu, protože to je to, co jsme opravdu přinesli do toho standardního protokolu EPI 4.
Když si představíte homogenní prostředí, tak voda, molekula vody může difundovat všemi směry se stejnou pravděpodobností. Pokud se koukneme ale na mozek, tak mozek má velmi složitou strukturu a ta molekula vody difunduje v některých směrech lépe. To znamená třeba podél drah. Je pro ní jednodušší běžet podél dráhy, než aby běžela kolmo na ní. A my toho využíváme právě při měření, aby jsme zjistili, kudy ty trakty probíhají a samozřejmě, jestli tam neprobíhá nějaký další proces, který je třeba daný tím, že se změní velikost těch nervových buněk, jak jsme viděli na tom předchozím obrázku, na tom videu. Takže jenom trocha fyziky. My tedy za normální situace máme gauzovské rozložení a když se dostaneme do tkáně, která je dysplastická nebo v tomto případě tumorózní, tak vidíme, že dochází ke změně té šikmosti, strmosti té gauzovy křivky a to my se snažíme hodnotit. Magnetická rezonance, nepůjdu do detailů, funguje na tom, že rozkmitáme, roztočíme ten proton a ten se navrací do té své podélné magnetizace v rámci teda statického magnetického pole. A pokud se změní ty difuzní parametry, tak my to jsme schopni detekovat jako změnu právě té rychlosti toho návratu. To my detekujeme, vzniká nám takovýto obrázek. Ale z toho obrázku my dalším velmi masivním postprocesingem, který teda opravdu vyžaduje velmi, velmi sofistikované počítačové metody a velmi silný tedy strojový potenciál, tak jsme schopni potom hodnotit nejenom tedy ty jednotlivé parametry difuzní a té negausovské difuze, ale jsme schopni potom vypočítat i třeba průběh nervových drah, celou vlastně strukturu, propojení těch struktur, takzvaný konektom. A to dáváme klinikům k dispozici předtím, než třeba plánují chirurgický výkon. Druhá věc, která je teď extrémně důležitá ve zdravotnictví, před 4 lety EMA a FDA zakázala používat kontrastní látky s obsahem gadolinia v běžném procesu, musí být vždycky odůvodněn, musí se to speciálně odůvodňovat, protože se našla zvýšená toxicita po opakovaném podání gadolinia. My jsme se začali zabývat metodou hodnocení mozkové perfúze bez použití těchto kontrastních látek a využíváme vlastně takový takzvaný endogenní kontrast. My využíváme molekuly, které přitékají do mozku v krvi, to znamená hemoglobín, vodu, a v této fázi je magnetizujeme magnetizačními pulzy. A pak s odstupem sledujeme, jak pronikají do mozku a na základě toho my hodnotíme, jaký je tam průtok. Tato metoda pomalu přichází do kliniky. My ji testujeme na našich pacientech jednak s epilepsií a s nádory mozku. A jsme ve spojení právě se zahraničními subjekty, kde se snažíme vytvářet takový open source program, který se jmenuje Explore ASL a je volně stažitelný pro všechny nemocnice. Tady je ta ukázka. Tady vidíme pacientku s epilepsií. My ji hodnotíme jako nelezionální, protože je tady sice malá léze, ale my víme, že odsud ta epilepsie nevzniká pomocí tedy elektrofyziologických metod. A potom vytvoříme mapy perfúze za normální situace a za situace, kde stimulujeme maximální průtok. To jsou ty znalosti, které máme z té základní vědy. My prostě víme, jak to nastimulovat. A na základě toho si uděláme rozdílový snímek a vidíme, že tato oblast už není schopná zvýšit svůj průtok. Má dysregulaci toho cévního průtoku. Takže s vysokou mírou pravděpodobnosti toto je oblast, která má velmi silnou abnormitu té regulace vaskulární a projevuje se tedy vznikem záchvatu. Aby jsme mohli tyto metody vůbec použít, potřebujeme perfektní data. Víte, že pokud prostě nenaměříme dobrá data, tak nemáme co hodnotit.
A aby jsme dobře data naměřili, tak my musíme s těmi pacienty spolupracovat dlouhodobě. My je musíme připravovat na to vyšetření, protože to naše vyšetření trvá hodinu a našimi pacienti ty jsou většinou malé děti. Takže my je musíme připravit na to, že budou v magnetické rezonanci. Předpokládám, že už jste někteří v rezonanci byli, je velmi hlučné. Takže musíme připravit na to, že se nesmí hýbat, aby to vyšetření mělo dopad. Takže my jsme založili skupinu, kterou nazýváme EasyMRI. Jsou to studenti medicíny a ti přicházejí do kontaktu s pacienty, s rodiči a mnohdy sedí i u toho samotného vyšetření. Díky tomu dostáváme opravdu fantastické obrázky. Nám se podařilo v loňském roce získat od nadačního fondu Pink Bubble finance na to, aby jsme vytvořili edukační video. Já vám ho pustím, jsme na to hodně hrdí, doufám, že se vám bude líbit. Nazdar. Takže ty k nám jdeš na vyšetření magnetickou rezonancí. V tom případě vítej na vesmírné raketě Motol. Neboj, nemáš se čeho bát. Tohle vyšetření vůbec, ale vůbec nebolí. Nikdo do tebe nebude šťouchat, vrtat ani dloubat. Vlastně si tě jenom vyfotíme takovým obřím foťákem. Nejdřív se ale musíme přesvědčit, že u sebe nemáš něco, co by nám ty fotky zkazilo. No tak třeba prsten, náušnice, rovnátka, sponky do vlasu, prostě cokoliv kovového. Jestli si nevíš rady, klidně se zeptej. Jsme tu od toho a vždycky rádi poradíme. Magnetická rezonance je totiž úžasná věc. Je to úplně bezbolestné. Jenom se nelekni, ten přístroj vydává takové, no, prapodivné zvuky. Ale no tak, pane doktore, takovéhle zvuky ne. Spíš to zní nějak takhle. Žádný strach, prostě je to trocha rámusu. Na hlavu ti nasadíme takovou velice zvláštní speciální vesmírnou helmu. Ne, tuhle ne, pane doktore, tuhle máte na maškarní. No tak, není sice, kdo ví, jak krásná a taky dělá dost kraválu, bohužel, ale pomůže nám to s vyšetřením. Až budeš uvnitř, uvolni se, klidně dýchej, myslí na něco hezkého a hlavně nehýbej se. I malý pohyb nám totiž může zkazit fotku a museli bychom začít znova od začátku. Každá fotka prostě chvilku trvá, ale pozor, ne déle než jeden večerníček. Já vím, tak je to otrava ležet bez hnutí, ale můžeme ti během toho pustit třeba nějakou muziku, film nebo pohádku, stačí říct. No a jestli nechceš na nic koukat ani nic poslouchat, můžeš zavřít oči a třeba si do toho rachotu přístroje broukat nějakou hezkou písničku nebo můžeš klidně spát, když usneš. Aspoň ti to rychleji uteče. Ale radši si u toho neskoušej pískat nebo dokonce tancovat. Pamatuj, hlavní je se vůbec nehýbat. A jestli tu nechceš být sám, tak nám to řekni a bude tady s tebou pan doktor nebo student medicíny, který už to vyšetření absolvoval, má to za sebou a všechno si vyzkoušel. Celou dobu tě uvidíme a uslyšíme, neboj, nebudeš ani chvilku o samotě. A jestli ti něco není jasné, tak se klidně zeptej. Se vším rádi poradíme, proto jsme tady. Hlavně, aby ti u nás bylo fajn. A pamatuj, jsme tu opravdu jenom pro tebe. Takže to bylo ukázka toho videa. Pacientům se to líbí a velmi se nám zlepšuje výtěžnost vyšetření.
Jak jsem zmiňoval, naše aktivity byly nejenom vědecké, ale i popularizační. Takže my se velmi intenzivně snažíme edukovat nejenom ty pacienty, ale i společnost. Je to potřeba, musí vědět, že všechno něco stojí a i v podstatě oni sami by se mohli zapojit do té pomoci. Takže chodíme do televize. Profesor Jiruška, který tamhle sedí, organizátor běhu Kvalitas, vidíte, při prvním běhu byl vlastně hlavní organizátor běhu pro epilepsii EpiRun. Spolupracujeme napříč světem a co je naprosto pro nás zásadní, že tu vědu, kterou děláme nejenom pro ty, kteří mají nějaký problém, ale také je vidět, s kým to děláme. To znamená, máme fantastickou partu lidí, kteří opravdu mají ten smysl života pomáhat tím, co umí nejlépe. V našem případě je to věda, výzkum. Někdo pomáhá tím, že dělá výbornou diagnostiku a třetí třeba tím, že jde s pacienty na Nordic Walking. Jak pokračujeme? To je ta část, kterou jsem slíbil, že řeknu. Podařilo se nám získat Národní program obnovy, kde máme jeden pilíř, samozřejmě grantové projekty. Extrémně se snažíme etablovat smluvní a kolaborativní výzkum. Bohužel není to úplně snadná věc, především administrativně, zájemci jsou, ale projít tím peklem, že máme třeba z minula postavenou budovu v rámci dotačního programu, aby jsme mohli získat kolaborativní výzkum, najednou prostě nám řeknou orgány, že to je v rozporu s dotací, takže najednou nemůžeme dělat. Jo, jsou to takový administrativní problémy spíš. Nesmírně si vážíme institucionální podpory všech těch institucí, které jsem jmenoval. Nadační fondy se snažíme zapojovat. A co jsme udělali, je nezisková činnost, to znamená, založili jsme EpiRec, zapsaný spolek, kterým se snažíme získávat finance. Jeho jediným posláním je financovat aktivity toho sdružení EpiRec. Jaké jsou ty budoucí výzvy? Já doufám, že jsem vás přesvědčil o tom, že je nutná ta interakce v biomedicíně mezi vědou, výzkumem a klinikou. My se všichni musíme společně snažit o tom, aby se zvýšila důvěryhodnost našich výsledků. Pro politiky nebát se financovat vysoce rizikové projekty v samém počátku myšlenky. Nefinancovat projekty, kde už jsou vlastně hotové. Nepřinesou pravděpodobně nic nového. Financování dlouhodobých záměrů, což třeba ta strategie byla a nesmírně si toho vážíme, že jsme toho byli součástí. Odstraňování administrativních bariér, například to NPO, kde my sice máme NPO, ale nejsme schopni nakoupit v podstatě nic. A toto já beru jako zásadní věc. To je pro kolegy vědce. Měli by se edukovat v soft skills. Je to strašně důležité. Když nevíte, jak se má řídit projekt, tak nikdy neuspějete, když budete mluvit se svým partnerem z privátní sféry. Je to terminologie a samozřejmě jistá zkušenost, ale je to naprosto zásadní, aby jsme dostali finance z privátního sektoru. To všechno jsme se snažili dělat v rámci Kvalitásu a věřím, že jsme byli úspěšní a doufám, že jsme i trošku takovým vzorem pro další programy. Pokud budete chtít jakoukoliv otázku zodpovědět nebo nějaký komentář, tak se neváhejte mě kontaktovat. Děkuji za pozornost. Jsem možná zeptal, tam vlastně na začátku jste začínal takovou prezentací, jak se jako zužuje to hrdlo a vlastně máme obrovský výzkum, mraky článků a tak dále a pak vlastně jsou ty výsledky a ty čísla byly zhruba právě k tomu začátku strategie, kdy vy jste vlastně začínali v roce 2013, což je nějaká doba, jenom jsem se chtěl zeptat, jaký je vlastně ten trend, jestli je jako to stále stejné, nebo se nějaké problémy ještě prohlubují, protože to jsou vlastně velice zajímavé otázky, do kterých asi vstupuje spousta záležitostí, včetně třeba, já nevím, právní vědy a tak dále, co všechno musí takovýhle výzkum splňovat, tak jenom vlastně to mě zaujalo. Máte naprostou pravdu, je to zásadní, myslím si, pro tu biomedicínu.
Ona ta situace se nezlepšila. My jsme měli jako výjimečnou situaci stran covidu, kdy vlastně řada léků, respektive vakcín, proběhla tím zrychleným způsobem a víme, že v rámci společnosti to nebylo úplně jako majoritně akceptováno. Byla spousta lidí, kteří říkala, že si nebudou nechávat dávat vakcínu, která není oskoušená. Takže ten tlak na tu bezpečnost je extrémní a proto ty autority, které dávají to povolení pro přechod do té další fáze, potřebují velmi jako masivní data, která je přesvědčí o tom, že ta molekula je bezpečná. To je ten hlavní prvek. To, že je účinná, se vlastně hodnotí až v té poslední fázi. No a my vědci většinou fungujeme opačně. Že jo? Máme ten model, my máme ten problém, vidíme pacienta a říkáme si, tak pojďme to zkusit. Jo? A je nám vlastně na začátku víceméně jedno, jaký je tam ten třeba bezpečnostní problém, jestli to má nějaký další efekty, protože řada těch prvních fází probíhá in vitro, na molekulách, že jo. Teprve, když začneme přecházet do té fáze studia na zvířatech, tak se mohou některé ty nežádoucí účinky ukázat, ale bohužel řada věcí nejde na těch zvířatech zjistit. Zmiňoval jsem ten tlak na používání zvířat. My jsme teď tlačeni na to, aby jsme v podstatě rozhodovali o tom, jestli lék bude účinný nebo nebude účinný ve formě třeba testování na rybičkách. A já teda se necítím jako ryba a musím říct, že z toho já bych spíš předpokládal, že ten problém bude ještě narůstat. Protože my tím, že jako nemáme adekvátní modely, tak pro to testování rutinní proklouzne řada léků, které buď budou neúčinné, nebo budou mít nežádoucí účinky. My jsme na to šli tím, že jsme se snažili vytvářet cíleně model, který je klinicky relevantní na savčí modelu, to znamená hlodavec, myš, a tím se snažíme minimalizovat ten problém toho přechodu. Proto taky musím říct, že o ty naše metody je teď takový zájem. Byť máme teda ty administrativní problémy, aby jsme to mohli provést.